Kapitola 6, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš. Takže na číselné ose budeme roznášet dopisy. První dopis je červený. Doneseme ho do domu číslo 4, 0, 1, 2, 3, 4. Takže sem v tomhle domě. Budou mít radost z dopisu. Modrý dopis. Vezmeme si modrou pastelku do domu číslo 3. 0, 1, 2, 3. Takže takhle čárku. A dopíšeme, že ho už dostali. 3. Zelený dopis. Zelený dopis. Do domu číslo 5. No ale mně se nechce jít přes celou vesnici a počítat 0,1,2. 2. Já vím, že pět bydlí za čtyřkou, takže půjdu zrovna za čtyřku a donesu jim ho hned. Tak. Žlutý dopis. Zase se mě nechce jít přes celou vesnici, když vím, že šestka bydlí za pětkou. Takže tam dojdu zrovna a donesu jim to a zkrátím si cestu. Takže to bydlí tady. Tak. Umíte se taky takhle rychle Orientovat na číselné ose. Já si myslím, že jo. Takže se puste do tohoto cvičení.